Ahoj, vítám tě v Kanadě. Dneska si společně připravíme koníka, který se jmenuje Barnsey. Tento koník je plnokrevník a neznám ho absolutně. Dostala jsem čištění koníka a připravuji si ho na ježdění. Takže ho vlastně tak trochu poznávám i během toho čištění, protože absolutně nevím, co od něj mohu očekávat. Další důležitý faktor je to, že se s Barnseym absolutně neznáme a nemluvíme stejným jazykem. Teda vlastně koně žádným jazykem nemluví, ale komunikují řečí těla. Takže například tady čištění kopyt musím být opatrná, aby mě nekopl. Samozřejmě, že nejsem ve strachu, protože to bych pak do toho koně přenášela. Jsem v klidu, ale furt si jsem vědoma toho, že tohle koníka neznám a musím být opatrná a obezřetná, protože nikdy nevíme, co koník může udělat a může to být úplná hloupost. Takové čištění kopyt vypadá jako velmi nebezpečná činnost a taky, že je. Proto je velmi důležité vědět, na kterém místě stát, tak aby, když koník zvedne nohu, nás nekopl, aby to pak nebyla jeho vina, protože on to rozhodně nedělá cíleně, může třeba jenom kopnout po mouše. Takže je dobré si vypozorovat, jak se koník pohybuje, když zvedá nohu, kam tou nohou míří a jestli je v klidu, pokud se ho dotýkáme. Někteří koně jsou citliví i třeba tady na ten pohyb, kde já čistím to bahno z toho kopyta. Důležité je, když čistíte to bahno, neseďte přímo před koněm, může vás lehce kopnout do hlavy. A proto se ideálně držte vždycky trošku u strany. Kdybych to nezažila, tak to nikomu nedoporučuju, ale už jsem měla kamarádku, která měla z tohohle monokla. U zadních nohou spousta lidí šahá tak různě pod koně, dává tam hlavu, já se furt snažím držet u strany, tak abych si tam šáhla ručičkou, aby mě koníček případně nekopnul, abych když tak uhla na stranu. A na druhou stranu je strašně důležitý nebejt v žádné křeči, protože pak koníček z vás vycítí strach a hned to bude cítit, že je v nějakém nebezpečí a pak je větší šance, že vás kopne. Pro mě je vždycky důležité toho koníka slyšet, nebejt příliš ve stresu a všímat si řeči jeho těla. S koníkem se snažím poznávat i mimo čištění. Na druhou stranu je strašně důležitý koníka pořád neotravovat, občas vystoupit z jeho prostoru a zase třeba se vrátit. Pozorovat, jestli ta vaše interakce vůči němu mu něco přináší nebo naopak ho rozčiluje a preferuje, když na něj nebudete šahat. Tady Barnsey zrovna některé body ocenil, líbilo se mu, když jsem ho drbala a byl velmi komunikativní, takže jsem samozřejmě pokračovala, když to chtěl, když mi dal najevo, že už se mu to třeba nelíbí, tak jsem ho nechala. Ale neustále jsem zkoušela věci, které vím, že koníci mají rádi. Musím říct, že si nestěžoval. Pak jsem šla pro sedlo. Na sedle měl strašně moc deček a věcí, takže jsem to musela sundat. A vybrala jsem si jenom jeden podsedlový beránek a podsedlovou dečku. Pak jsem si vzala podbřišní, který byl přímo jeho, a šla jsem za ním. Zvláštně na mě koukal, bylo vidět, že je takový neúplně nadšený z toho sedla. A mě čekala mise samozřejmě zjistit, jak ho co nejlépe nasedlat s tím, že budu samozřejmě hádat, jak připnout podbřišník. Jelikož za prvý já příliš často nepoužívám tenhle podbřišník a za druhý neznám, jak to panička samozřejmě přidělává na kolikátou dírku. Takže já většinou začínám třeba na první dírce, pak to zapnu na druhé straně a pak to radši zase na druhé straně dotáhnu, než abych si to dala příliš krátký a pak koníka skřípala, protože mnoho koníků má právě tady z toho stres, protože lidi si to zapnou třeba moc krátký a pak to táhnou a toho koníka škrtěj. Tady u Barnseyho jsem si všimla, že sedlání rozhodně nepatří do něčeho, co má rád, protože byl hodně nervózní. Tady je znak další, co dělá hubou, je zase další znak stresu, jo, začal hodně tak jako dělat hubou ze strany na stranu. Bylo vidět, že on už celkově v tom uvazovacím boxe byl nervózní, neustále se drbal o stěny, neustále couval dozadu a on teda v boxe, když je, tak kouše box, to jsem tak pochopila a možná si myslím, že i klká. Já jsem si všimla, docela mi jako přišlo, jestli třeba neměl operaci klkání někdy, což jsou
většina tady těch věcí jsou ze stresu, jo, když koně žijou ve stresovém prostředí, jak se vytvoří tady tyhle ty vzorce chování stresový, protože koně nebyly přizpůsobeny tomu, aby byly zavřený třeba boxe nebo takhle uvázáni na jednom místě. Jsou velmi rychle klaustrofobický a právě Banzi je strašně hodný koníček, vypadá jako, že je fakt nejhodnější na světě, ale třeba takový udidlo si dobrovolně nechtěl vzít, což je takový můj první test, co si ten kůň opravdu o tom ježdění myslí, jestli si to veme sám, nebo naopak mu to tam ten člověk musí vnutit. A potom, co se mu nadal udidlo, tak ho hodně přežvikoval, docela i odvracel hlavu, přišel mi takový jako neúplně svůj. Samozřejmě tady vidíme na pravý straně, jak je vytaženější udidlo, to je vždycky potřeba srovnat. Mnoho koní to nemá rádo, když je takhle vytažený udidlo. Děje se to i během ježdění velmi jednoduše, pokud ten koníček je třeba křivej, nebo člověk nemá cit, takhle chce vytáhne takhle udidlo z huby. A proto vždycky před ježděním tohleto zkontrolujte, i třeba během ježdění, jestli třeba příliš netaháte za vnitřní otěž. A tady dělám test na to, co samozřejmě on si myslí o udidle, jaký má vztah s udidlem, jestli je to pro něj nepříjemný předmět, jestli si umí přežvejknout s ním, jestli dokáže uvolnit ten tlak. Jo, bylo vidět, že po nějaký době tomu uvěřil, začal mi věřit, uvolnil se, ale pak v určitých aspektech, v určitých chvílích to bylo i docela jako stresový, nebylo to tak jako, že by s tím udidlem měl úplně nejkrásnější vztah na světě, ale musím říct, že to ani nebylo jako úplně nejhorší. Já jsem očekávala, že dostanu nějakýho koně, který bude třeba úplně tupohubej a bude se bránit, což mě mile překvapilo, že Banzi, ačkoliv měl stres, nebyl úplně nejšťastnější na světě s těma předmětama, ono, který kůň by byl, protože to je pro ně absolutně nepřirozený, tak to samozřejmě respektuju, že mají na sobě předměty, které jim ne vždycky jsou příjemný. A s tím předmětem samozřejmě vědí, že se teď něco bude dít a oni nebudou prostě moc říct, ale teď já si budu dělat, co chci. Takže s tou situací, že ten kůň dostane uzdečku sedlo, ví, že přichází ta jízdárna a teď já tě budu muset poslouchat. Banzim jsem přišla na jízdárnu, byl strašně hodnej, ale co jsem u něj tak trošku postrádala, bylo to napojení, který já mám třeba se svýma koňma, tu komunikaci. Na druhou stranu nemůžu být na něj naštvaná, že to nemá. Spíš to bylo o tom, že jsem cítila, že on tenhle ten sektor vůbec jakoby nezná. Pro něj to je prostě já jdu, jsem hodnej kůň, nevyjadřuju se a panička bude spokojená. Jo, je to takový to, když nebudu dělat nic, nic neskazím. Takže já jsem tak jako trošku experimentovala ze začátku, jenom jsem ho jako vodila a příliš jsem ho neotravovala, protože jsem ho v podstatě jakoby neměla jak jinak motivovat do toho, co já bych po něm chtěla. Navíc to není můj kůň, takže jsem ho nechtěla nějak měnit. Spíš jsem vycházela z toho, co jsem tak jako vypozorovala, co to je za typ koně, jak je učený, jak je vedený, a podle toho jsem postupovala. Nebyla jsem tam o toho, abych něco měnila, byla jsem, abych odjezdila, ne jako trenér, a proto jsem se i tak musela chovat, takže jsem se chovala tak, abych toho koníčka příliš neměnila, abych ho nemátla, abych jenom tam přišla, udělala tu jeho typickou životní rutinu, kterou jsem v podstatě ani moc neznala, stejně jsem jí musela hádat, ale vzhledem tomu, že se v tomhle světě už pohybuju fakt strašně dlouho, jako už skoro kolem 30 let, tak už dokážu vypozorovat, co který koník, na co je zvyklý, a snažit se mu ten život spíš zpříjemnit, než znepříjemnit, ale to neudělám tím, že přijdu a řeknu mu, hele, teď jsem tady já, teď se to bude dělat podle mě. Přijdu, naslouchám tomu, co rozumí, a podle toho s ním zacházím. Jo, tady pokud on neumí třeba přistupovat ke stupínku, tak já ho do toho nenutím a udělám to prostě jednodušejš, nastavím si to tak, abych to zbytečně nedramatizovala, a stupínek si upravím tak, abych na něj mohla nasednout a na druhou stranu se u toho neublížil. Jo, další věc je, když na koně nasedám, nasednu se, on se rozejde, tak ho hned nevemu za hlavu, ale postupně mu vysvětlím, že chci, aby zastavil. Jo, protože já jsem teďko jako pozorovatel.
A zbytek tohohle videa dám pak do členských sekcí, koho by to zajímalo. Rozhodně to byl nezapomenutelný zážitek. Děkuji, že jste tady se mnou byli, mějte se krásně a ať vám koně jdou.